pánové a dámu tam, trenéra Slávie pana Koupka, poprosím o zhodnocení dnešního pohárového utkání na půdě Vanislavky. Tak já myslím, že jsme viděli typický pohárový duel se soupeřem z druhé ligy proti ligistovi. Jsme to čekali, takovýhle to bylo. To jsou zápasy nesmírně náročné a vidíme i výsledky jiných našich soupeřů ligových. Zaznamenal jsem teď informaci, že Viktorka porazila Brno, předtím tady Vanzor dokonce Teplice vyřadil, Teplice, který mají na podzim velice dobrou formu. Takže tyhle duely a hlavně teda ještě v kontextu s kvalitním soupeřem, když jsme věděli, v jaké se nachází dobré sportovní formy a jaký způsob hry praktikuje, velice zajímavý způsob hry a velice pěkný způsob hry, tak jsme věděli, že to bude hodně náročný. Já si myslím, že ten herní obraz, takový jako víc zakončení měl asi domácí soupeř, byl nesmírně uvolněný, čiperný, pracovitý, běhavý. Má tam ten styl těch dlouhých nákopů za linii, to jsme na to byli připraveni, ale někdy jsme si měli potíže, takže tam bych jako tím hráčům v té defenzivní práci něco zvyknul. První poločas si myslím, že na šance skončil tak jako stejně, 2-2, 3-3, nepadla branka. Druhou kvůli hodnotím tak, že jsme si v určitých pasážích hry vytvořili jakousi územní převahu, ale byli jsme bez zubí a Lidžel nás domácí soupeř nepustil a zase pořád rozhoz breaků. Má velmi dobrý příchod útoku Vanzov a byl celý zápas nebezpečný. Takže suma sumárum, já ten náš výkon hodnotím jakoby v tomto momentě jako účelový. Splnili jsme první předpoklad, že tady nechceme inkasovat a někdy ze šestí jsme samozřejmě přežili některé ty situace, opakuju první poločas zejména a vstup do utkání žalostný, tam byla v první minutě golovka. A to druhý jsme nesplnili, chtěli jsme dát gól a pokud jsme nedali, tak se ten dvouduel zdaleka ještě nepřiblíže rozhodnutí a je to samozřejmě riskantní pohárový výsledek, víme to a musíme doma vyhrát. Tak to bylo zhodnocení trenéra Slávie, pana Miroslava Koupka, po utkání čtvrtého kola poháru České pošty. Co na to trenér doma, co to Plzeňko chtěla? Já jsem v první řadě hrozně rád, že ty lidi, kteří dneska přišli na náš pohárový zápas, museli po zápase být spokojeni a my ten fotbal tady děláme proto, aby ty lidi se bavili a věděli našim 12. hráčem a jsem za kluky i za sebe hrdý na to, co jsme dneska předvedli, protože si myslím, že ze Slavy jsme byli více než důstojným soupeřem a z mého pohledu tomu chyběl akorát gol. Protože v druhém zápase ještě pořád je o co hrát, na nás musí pozbudit do další práce a už teďka se soustředíme na to, aby jsme minimálně stejný výkon podali v ligové soutěži. Protože kluci se na zápas těšili, bylo samozřejmě, protože ne, aspoň já teda nepamatuju, že by tady hrálo takové velké mužstvo, jako je Slavia. Proto si tady toho úspěchu, protože pro nás je ta remíza obrovský úspěch, nesmírně ceníme. Děkuji za slova trenéra domácího celku. Já jenom připomenu, že toto utkání skončilo nerozhodně 0-0 a bylo přítomno 2953 diváků, což je rekord Vanzorské kotliny. A musíme poděkovat fanouškům obou táborů, kteří se fandili slušně, vytvořili krásnou fotbalovou atmosféru. Já bych chtěl zeptat pánu novinářů, jestli máte dotazy na oba dva trenéry. Máte slovo? Já myslím, že na pana Chtělu, jak může vypadat ta leveta, jak vlastně kluci se třeba zžijou s tím stadionem. Pro ně to bude asi životní zážitek, aby se neosklepali. Jo, s tímhle vším počítáme, ale o tom se začneme bavit až týden před tím utkáním. Samozřejmě je to zase pro ně ocenění jejich práce a zahrát si na Slavii se nepoštěstí každému, takže já to klukům přeju, doufám, že budeme se rvát do posledního okamžiku, aby jsme Slavii její postup co nejvíc komplikovali. Ještě nějaký dotazy, pánové? Proti derby ten výsledek je lepší, na druhou stranu ta hra mu přišla, že se spadla spíš blíž k tomu zápasu v Jablonci, dejme tomu, chyběla tam nějaká jako myšlenka, možná to bylo i Karolem Kyselem. Nicméně, čím si to vysvětlujete, že vy hodně dbáte na tu bojovnost a mě to tam prostě chybělo. Tak jsem se trošičku v kabině musel na tohle téma s hráči bavit. To je vždycky první předpoklad toho, aby šla i hra do kvality. Tak
Ono to je takhle, no. Tak to mužstvo samozřejmě prožívá nelehké období a v kontrastu s tím domácím mužstvem je to tam ten pravý opak, ta uvolněnost chybí, jo. Tak jako křečí jsme, no. Takže to je jasný. Že tam chyběl Karol Kysel, který je tam usměrný, to je taky pravda. Na druhou stranu hraje 11 hráčů. Takže ten herní výkon, který prostě my jsme si představovali, jeho jako úroveň, parametry, určitě máme velké rezervy a bude muset samozřejmě dát cesty, možná, že již dát šanci třeba i postupně jiným hráčům. Přišel ten Mario Lička, tak ho zabudováváme, dlouho nehrál, sbírá teď po nějakých 15-20 minutách, dáváme ho za juniorku. Tam si můžeme slibovat, že tam tu hru, pokud jde o tu takovou tu tvorbu, myšlenku, z toho středu položejí taky jaksi usměrní do lepšího. Máme tam už typologii hráčů, víme, jestli jsou hráči. Já řeknu docela upřímně, že Vazor má běhavější hráče než Slavě. Třeba ty hráči, co jsou, co pracují v těch předních pozicích, ty nositelé ofenzívy. Ty naše hráči zase mají jiné vlastnosti, jsou to hráči, kteří třeba jsou takový jako do vápna, jo. Takže je potřeba jak si přemýšlet o tom, jak vytěžit z toho mužstva co nejvíc, ale jedno poznání mám už po 14 dnech působení Slavie, že bez posil to nepůjde razantně dopředu, musíme posílit. Ještě nějaký dotazy na trenéry? Není tomu tak, pánové, a končíme s tiskovku. Přeju oběma trenérům, aby se jim dobře v práci.